Takže ahoj, já jsem Patrik, já tam u nového videa a dneska je, jelikož je opět středa, tak je tu názory na jídlo, pití a dobrutky. Někdo mě psal, že nesnáší slovo dobrutky, ať ho nepoužívám. Nakašli si. A dnes to je opět z dobrutek a no vlastně, co bych tomu mohl říct. Jo, dnes, nebo ne dneska, ale už v neděli si na to, udělal bracha kanál pod názvem Honzík Pelíšek. Modré, jakoby modrá plocha, velký tiskací bílý H a vedle toho P. Takže běž to tam dát odběr, jako mě, ještě nejdřív mě samozřejmě. A jak už jsem říkal, teda i v neděli, i v pondělí, prostě tam běžte. Tečka. A dnes je to z tohohle, co už tady jednou bylo, relax, ale já jsem se rozhodl, protože pajaja byl takovej test, tak dnes je to z tohohle, mango, jablko, pomeranč i citron, tam všechno je youtuberská edice, jinak bych to nekupoval samozřejmě. Takže zatáhni ekerouže k sobě. To je promakaný takový hustý návod. Potom opatrně nahoru. Opatrně. Travel a lot. Strašně vás prosím, přeložte mě to někdo v komentářích, já tomu nerozumím. Travel a lot. No. Teď jsem tady za úplnýho trapáka, protože nerozumím tomu. Lot of fish. Vím, že je něco, já nevím. To jsme se ještě naučili v angličtině. Určitě to přeložím a možná v příštích ochutnávkách vám řeknu, jak se jmenuje, ale jdeme ochutnat to hlavní mango. To je silný. Ne. Normální džus, mango. Je to dobrý, osvěžující. Rozhodně lepší než pajája. Jež to je snad všechno. Určitě by byla docela dost velká challenge tady vypít jahodu. To je nejhnusnější. Pajája, nevím, jsem hodnotil, myslím si, že 7 nebo 6 z 10, což je takový klasický číslo z dobrutek. A dnešní udělám soutěž, o tohle soutěžíme, napište mě, proč byste to chtěli vyhrát. Ne. Takže, co bych ještě dodal, byste dát odběr Honzíkovi, to je všechno. Takže určitě bych to hodnotil já. Tohle je o dost lepší než pajája. 8,5 z 10. I když skleničko, přemluv mě. Patěžku, denně 9,5. Tak to ne. Takže 8,5 bodů pro tuhle skleň mango. Pro relax ve skle mango. A tohle už je všechno pro tohle video, doufám, že se vám ochutnávky, i když dál by se to tak říct, názory na jídlo, pití a dobrutky líbily, dejte tu like, odběr a doufám, že to dáte i Honzíkovi. Já už se s vámi pro dnešek rozloučím a čau.